všechno je tak, jak má být a děje se to vždy k vašemu prospěchu. To, jak žijete nyní, je výsledkem vašeho předchozího myšlení a jednání. A pokud se vám v současnosti děje něco, co se vám nelíbí, je to třeba i z toho důvodu, abyste něco pochopili, a pak vždycky to můžete změnit. Energie jde vždy tam, kam zaměříte svoji pozornost. Takže i obyčejná pochybnost je naprosto jasné přání. A pokud čekáte na úspěch anebo hledáte štěstí, tak se ho pravděpodobně nedočkáte, protože obojí je to, co si vytváříte právě teď, v tento okamžik. Nenadarmo se říká, že štěstí přeje připraveným. Takže to, co děláte a na co myslíte právě teď, tak tím si vytváříte svoji budoucnost.